Máme v telefonech a počítačích desítky, možná stovky aplikací. Jednu na počasí, další na úkoly, třetí na navigaci. A každá si tak nějak žije ve svém vlastním malém světě. Většinou o sobě navzájem vůbec nevědí. A teď si představte, že by místo toho všeho existoval, jeden jediný digitální společník. Ráno by se objevil na zrcadle v koupelně, popřál by vám dobrý den, v autě by vás upozornil na zácpu, v práci. Prostě by byl pořád s vámi. Přesně. A celou dobu by to byla ta samá osoba, která by si pamatovala každé slovo, které jste si řekli. Zní to jako sci-fi, ale my tu dnes máme produktové a technické dokumenty platformy Open Human AI. A oni tvrdí, že přesně tohle budují. A víte, co je na tom opravdu fascinující? To načasování. Jak to myslíte? Ještě před pár lety by tahle vize byla naprosto nemyslitelná. Dneska je to ale reálné. A to proto, že se v jeden jediný moment sešly a dozrály 3 naprosto klíčové technologie. 3 najednou. Přesně tak. Za prvé, máme mozek. To jsou velké jazykové modely jako GPT. Ty v podstatě vyřešili problém, jak vést smysluplnou a komplexní konverzaci. Jasně, to dává smysl. Za druhé, máme hlas. Firmy jako třeba Eleven Labs dokážou generovat řeč, která je intonací a emocemi, prakticky nerozeznatelná od člověka. A ta třetí věc? A za třetí máme tvář. Nástroje jako MetaHuman od Epic Games umí v reálném čase renderovat fotorealistické lidské postavy na běžném hardwaru. Všechny dílky skládačky jsou najednou na stole. To zní, jako by už vlastně nebylo co řešit. Proč tedy ještě nemáme všude fotorealistické asistenty, když ten mozek, hlas i tvář už máme vyřešené? Co je ta jedna věc, která to celé brzdí a kterou se zjevně Open Human snaží vyřešit? A v tom je právě ten zakopaný pes. Ten poslední chybějící kousek a upřímně ta největší překážka je přirozený pohyb. Pohyb? Jo. A nemyslím tím nějaké předpřipravené animace. Jde o generování jemných, neskriptovaných gest, mimiky a pohybů těla v reálném čase. Pohybů, které přesně odpovídají tomu, co se říká, jakým tónem a v jakém kontextu. Aha, takže proto dnešní avataři působí tak, neohrabaně. Přesně. Jsou neživí. Většinou jen stojí na místě a opakují 3 gesta dokola. Oživit je, dát jim tu jiskru spontánnosti, to je přesně ten problém, na který se Open Human zaměřuje. Dobře, tak se na to pojďme podívat zblízka. Ty dokumenty popisují celý ekosystém. Stojí na 3 pilířích. Tvůrce, platforma a koncový uživatel. A hned na začátku zmiňují model sdílení příjmů. 70% pro tvůrce, 30% pro platformu. Moment, 30%? To je přece stejný podíl, jaký si bere Apple nebo Google. Přesně. A ti zatočilí oblaskou kritice a antimonopolním žalobám po celém světě. Je v těch dokumentech nějaké opodstatnění, proč si myslí, že s takovým modelem dneska uspějí, zvlášť na začátku, když chtějí přilákat co nejvíc tvůrců? To je naprosto validní otázka a je to sázka na jednu kartu. Jejich argumentace je, že těch 30% není poplatek za umístění v obchodě. Ale? Za tu infrastrukturu. Přesně tak. Za poskytnutí neuvěřitelně komplexní a drahé infrastruktury, kterou by si jednotliví tvůrci nikdy nemohli dovolit postavit sami. Začněme u toho tvůrce. Jeho úkolem je dát tomu digitálnímu člověku duši. Dodá 3 věci. Osobnost, což je v podstatě napojení na nějaký velký jazykový model. Ten definuje, jak asistent přemýšlí. Dobře. Dále vzhled, tedy 3D model. A nakonec chování, což jsou jakási pravidla pro emoce a reakce. 3D grafika, programátora, možná i scénáristů nebo psychologa. Není ta bariéra pro vstup přece jenom příliš vysoká? A přesně proto si berou těch 30%. Jejich hlavní prodejní argument je, že tu bariéru maximálně snižují. Jak? Nabízejí tvůrcům zdarma celou sadu nástrojů. Je tam webový editor Creator Studio, kde se dají upravovat modely, textury, animace. To zní dobře? Je tam knihovna základních 3D modelů a koster, které jsou rovnou kompatibilní s ARKit od Apple. To znamená, že mají předpřipravených 52 bodů v obličeji pro ultradetailní mimiku. Dokonce nabízejí nástroj Z-Wrap, který vezme sken vašeho obličeje a v podstatě ho automaticky obalí na jejich standardní model. Aha, takže cílem je, aby tvůrce mohl přijít s nápadem na osobnost a nemusel řešit tu nejtěžší technickou práci. Kompletní interaktivní zážitek. Rozumím.
takže platforma dodává svaly a kosti, tvůrce dodává mozek a srdce. Co všechno tedy spadá pod tu samotnou platformu? V dokumentech se píše, že Open Human nevytváří digitální lidi, ale buduje silnice a tržiště. To je hezká analogie. Je to přesně tak. A ta jejich silniční síť má 4 hlavní součásti. První je to zmíněné tržiště. App Store. V podstatě App Store. Procházíte si digitální lidi, čtete recenze, vyzkoušíte si demo a když se vám někdo líbí, jedním klikem ho koupíte nebo si ho předplatíte. OK, nic nového pod sluncem. Přesně. Ale teď to začne být zajímavé. Jsem jedno ucho. Druhá a technicky asi ta nejdůležitější část je jejich AI Motion Synthesis Engine. To je ta jejich tajná zbraň, která řeší problém neživých avatarů. Funguje to tak, že na vstupu dostane 3 signály. Text, který má postava říct, zvukovou stopu hlasu a požadovanou emoci. A co je výstup? A na výstupu v reálném čase generuje naprosto plynulá, přirozená gesta a pohyby. Počkat, v dokumentech se píše, že to běží při 60 snímcích za sekundu s latencí pod 50 milisekund. Ano. To je neuvěřitelné číslo. 50 milisekund je v podstatě práh lidského vnímání. Přesně. To znamená, že reakce té postavy by pro nás byly okamžité, bez jakéhokoliv znatelného zpoždění. To je obrovský skok oproti dnešním asistentům, kde na odpověď často čekáme vteřinu nebo 2. Přesně tak. A tohle je ten klíč k uvěřitelnosti. Třetí funkce je podle dokumentů ta naprosto nejdůležitější a nejunikátnější. A to je? Jmenuje se Context Synchronization System. Představte si to jako centrální mozek, který zajišťuje, že váš digitální společník má jednu jedinou paměť. Napříč všemi zařízeními. Napříč úplně všemi zařízeními. V reálném čase s latencí pod 100 milisekund synchronizuje kompletní historii konverzací, preference, které se o vás naučil, kontext podle vaší polohy. Jestli jsem doma, v autě, v práci. Jo, tohle je ten prvek, který nikdo jiný v takovém měřítku nenabízí. Dobře, takže máme tržiště, ten klíčový engine pro pohyb a synchronizaci paměti, to pokrývá tvůrce i uživatele. Ale jak se to celé dostane do mého auta nebo na to chytré zrcadlo? Předpokládám, že tam musí být nějaký most pro vývojáře. Správně. A to je ta čtvrtá funkce, multiplatformní SDK. Je to balík nástrojů pro vývojáře aplikacích a hardwarů, aby mohli tyhle digitální lidi integrovat prakticky kamkoliv. Pro iOS, Android, pro webové stránky, ale i pro IoT zařízení, jako jsou ledničky nebo zrcadla. A dokonce i pro automobilové systémy. Cílem je, aby digitální člověk mohl žít opravdu všude. Technický popis je jedna věc, ale ty zdroje naštěstí obsahují i skvělý příklad, který to všechno ukazuje v praxi. Pojďme si tedy projít jeden den s digitální asistentkou, která se jmenuje Amei. Výborný nápad. Je to nejlepší způsob, jak pochopit sílu té synchronizace kontextu. Takže je 7 ráno. Stojím doma před chytrým zrcadlem a objeví se Amei. Popřeje mi dobré ráno, já se jí zeptám, co bych si měla dát k snídani a ona na základě mých preferencí ví, že se snažím jíst zdravě, navrhne ovesnou kaši s ovocem. A ve stejnou chvíli se mi na notebooku v kuchyni objeví notifikace od té samé Aimee, že mám v 9 schůzku. Už tady vidíme první synchronizaci. Zrcadlo a notebook sdílejí stejný kontext a kalendář. Ale to je jen začátek. Co se děje dál? V 8 hodin sedám do auta. Aimee se objeví na displeji infotainmentu. Takže v Android Automotive? Jo. Upozorní mě na zácpu na obvyklé trase a navrhne objížďku. A pak, a to je fascinující, plynule naváže na ranní konverzaci. Řekne: mimochodem, když jsme mluvili o té snídani, došlo nám mléko. Mám ho přidat na nákupní seznam? Vidíte, konverzace není vázaná na zařízení, ale na entitu Aimee. Pokračujeme do práce. Přesně. V 9 v kanceláři se na mém monitoru objeví Aimee a zobrazí mi 3 nejdůležitější úkoly pro dnešek. Pak je 12:30, pauza na oběd. Stojím na autobusové zastávce a koukám do telefonu. Aimee využije moji polohu a napíše. Co napíše? 200 metrů odtud je ta vietnamská restaurace, kde ti minule tak chutnalo pho. Mám ti tam zarezervovat stůl? A tohle je dokonalá ukázka. Spojuje to hned 3 vrstvy kontextu. Naučenou preferenci, máte ráda pho. Ano. Historickou paměť, byla jsi tam minule. A aktuální polohu v reálném čase. Den ale ještě nekončí. Kde pak? V 6 večer jsem v supermarketu.
U vchodu naskenuju QR kód a iMay se objeví na velkém informačním kiosku. Takže na veřejném zařízení. Ano, a okamžitě zobrazí nákupní seznam, o kterém jsme se bavili ráno v autě, a já můžu odškrtávat položky. A finále je večer v 8 doma, zapnu chytrou televizi a iMay mě přivítá, navrhne mi filmy, které by se mi mohly líbit a můžu si s ní o nich normálně povídat jako s člověkem. A tohle je ta pointa. Páni, to je intenzivní. Ta myšlenka, že jedna entita sleduje a pamatuje si celý den od snídaně po večerní film, je technologicky fascinující. Rozhodně. Není to jen o tom, že se Amy objevila na 7 různých zařízeních. Klíčová je ta absolutně nepřerušená kontinuita kontextu. Není to 7 různých aplikací, je to stále ta samá Amy se stejnou pamětí. Rozhovor započatý v autě může bez problému pokračovat v supermarketu. A ten přechod mezi zařízeními podle dokumentů trvá méně než 2 sekundy. Neuvěřitelné. Technologicky je to tedy naprosto působivé, ale kam tím vším vlastně míří? Dokumenty mluví o velmi, velmi ambiciozní dlouhodobé vizi. To je pravda. Mají tam citaci, která to shrnuje nejlépe. Za 10 let lidé nebudou interagovat s aplikacemi, budou interagovat s bytostmi. S bytostmi? Ano. OpenHuman nechce být jen další chatbot nebo platforma pro avatary. Chtějí se stát tím základním operačním systémem, tím tržištěm pro celou novou ekonomiku digitálních lidí. To je odvážné tvrzení, jak si tedy stojí v porovnání se službami, které už dnes existují. Ve zdrojích je přehledná srovnovací tabulka. Když se na ní podíváme, vidíme, že současný trh je vlastně rozdělený na 2 tábory. Na jedné straně máme Character AI. Ti jsou hodně populární. Jsou. A mají skvělý mozek. Jejich postavy jsou neuvěřitelně kreativní. Dokážou vést fascinující konverzace. Mají obrovskou komunitu. Ale Chybí jim tělo. chybí jim 3D. Přesně. Nemají 3D avatary v reálném čase, nemají otevřené tržiště pro monetizaci a hlavně jim naprosto chybí ta synchronizace kontextu napříč zařízeními. Je to zážitek vázaný na jednu webovou stránku nebo aplikaci. A na druhé straně spektra je pak MetaHuman od Epic Games. Přesně tak. MetaHuman je pravý opak. Nabízí naprosto špičkové, fotorealistické tělo. Ty postavy vypadají neuvěřitelně transla. To je pravda. Ale je to jen prázdná, i když krásná schránka. Chybí jim AI mozek, jakákoliv interaktivita a hlavně jakýkoliv model pro distribuci a monetizaci ze strany tvůrců. Takže to spíš nástroj pro profesionály? Je to profesionální nástroj pro vývojáře her a filmaře, ne platforma pro koncové uživatele. Takže to, co tady vidíme, není jen technologický souboj, ale souboj o ekosystém. Character AI sází na obsah a komunitu. Ano, Epic Games na vizuální věrnost pro profesionální tvůrce a OpenHuman se je snaží oběhnout tím, že buduje infrastrukturu pro každodenní život. to je naprosto přesná analýza. OpenHuman se nesnaží vyhrát v jedné z těchto kategorií, ale stát se tou základní platformou, tím pojivem, na kterém ostatní staví. Snaží se vžít mozek z Character AI, tělo s MetaHuman a přidat k tomu ten nejdůležitější chybějící prvek, jednotnou paměť a všude přítomnost. Což je mnohem ambicioznější. A samozřejmě i mnohem riskantnější sázka. Tak si to pojďme shrnout. Prozkoumali jsme dnes koncept platformy, která má ambici stát se App Storem pro digitální bytosti. Viděli jsme, že řeší poslední velkou technologickou překážku, kterou je generování přirozeného spontánního pohybu. Ale co je možná ještě důležitější, nabízí jednotný a naprosto plynulý zážitek na všech našich zařízeních díky tomu, co nazývají synchronizací kontextu. A to nevyhnutelně otevírá spoustu fascinujících, ale i složitých otázek. Otázek, které už nejsou jen technické, ale i etické. Určitě. Ty dokumenty se sice zmiňují o end-to-end šifrování, souladu s GDPR a o tom, že uživatelé plně vlastní svá data a mohou si je kdykoliv exportovat, ale upřímně, úspěch nebo neúspěch celé platformy bude 100% záviset na jediné věci. A to je? Jestli si dokážou vybudovat absolutní důvěru uživatelů. Protože takový společník, jak jsme viděli na příkladu Amy, by o nás věděl naprosto všechno. A to je obrovský závazek. Přesně tak. A to nás přivádí k závěrečné myšlence k zamyšlení. Zdroje tvrdí, že se posouváme od interakce s aplikacemi k interakci s bytostmi. Pokud se náš hlavní způsob komunikace s technologií skutečně změní z klikání na ikony na neustálou konverzaci s trvalými stělesněnými AI, které znají naši kompletní historii, naše zvyky i naše touhy,
Jak to promění náš vztah nejen k technologii samotné, jak to může změnit náš vztah k sobě samým a k lidem kolem nás, když budeme mít společníka, který nás zná lépe než kohokoliv jiný.